Dobré dopoledne, já se jmenuji Tomáš Bartoš, děkuji za představení, jsem z firmy GISAT a v následujících chvílích pokusím se rychle, abych vás neobíral o plánovanou přestávku, představit projekt, který se zabývá vymezením NIV. Myslím, že i na základě předchozího příspěvku je evidentní, že nivy jsou důležitou součástí naší krajiny, ať už v perspektivě historické, řekněme, x desetiletí, ať už povodní, nebo naopak sucha. A tato práce, kterou budu představovat, je prováděna konzorciem společnosti Ecotoxa, DHP Conservation a GISAT. Dovolte mi začít několika obrázkami z reality české krajiny. Vlastně člověk nemusí být odborníkem na, řekněme, hydrologii nebo geomorfologii, aby poznal, které z těch případů jsou šťastné nebo méně šťastné, co se týče okolí vodních toků a jejich niv. Na levé straně vidíme několika klasických příkladů narovnání vodních toků nebo v horším případě sevření toho toku dokonce do betonového koryta. Samozřejmě má to své důvody, ale z hlediska, řekněme, ochrany krajiny anebo krajinného rázu se jedná o neúplně šťastné řešení. Příklady Bečvy nám ukazují naopak prostředí, kde je silně narušená biota, tam ten zelený chomáč na břehu je porost křídlatky, který poměrně značně vytláčí původní vegetaci v nivě. A ten střední obrázek, ukazuje současné úpravy v okolí Bečvy, který sice možná přispěje k těm, řekněme, původňovým ochranným prvkům, nicméně pro zrovna invazní rostliny tady nejspíš bude představovat pole neorané. Najdeme i zajímavější příklady, tohle jsou příklady z okolí Prahy, u Rokytky a Říčanského potoka, kde vidíme snahy o, řekněme, navrácení toho krajinného rázu do více přírodě podobného tvaru nebo řekněme prostředí. A ta blízká budoucnost vlastně ukáže, nakolik tato opatření jsou efektivní a životeschopná. Co se týče našeho projektu, to východisko vycházelo z toho, že v roce 1992 jsem byl přijat zákon o ochraně přírody, který definuje významné krajinné prvky, je jich několik, jsou tam zmíněné u některých, je to slyšet? Dobrý. Je, řekněme, ta definice poměrně jednoznačná, les, vodní tok nebo rybník jsme schopni definovat poměrně dobře, u dolní nivy ta definice už tak jednoduchá není a vlastně v tom právním systému doteďka chybí další nějaké metodické pokyny, jak údolní nivu vymezit nebo jak ji stanovit ve smyslu prostorovém. Ten významný krajinný prvek je důležitý, protože se jedná o nějakou hodnotnou část krajiny a samozřejmě je pro nás důležité, aby tyto krajinné prvky byly nějakým způsobem regulovány nebo chráněny. Ten projekt je podpořen Technologickou agenturou České republiky, odborným garantem je Ministerstvo životního prostředí a ty hlavní dvě témata, který tato část projektu se zabývá, je identifikace a ochrana, to znamená stanovení nějaké metodiky, jak významný krajinný prvek údolní niva vymezit. A také jsme se zabývali nějakým návrhem metodiky využití těch niv, což by měla být kategorizace a nějaký soubor funkcí, které nivy nebo jednotlivé segmenty nivy poskytují. Zdůrazním tady, že cílem toho projektu není poskytnout, řekněme, nějaké právně závazný nařízení nebo úpravu, je to spíš sada jakýchsi doporučení, které pak ať už uživatel, ať už ministerstvo nebo dotčená státní správa může využít. My jsme zhruba ve dvou třetinách, já budu primárně mluvit o rámcovém vymezení. Ten projekt vlastně v první fázi se zabýval jakousi rešerší, podívali jsme se na to, jakým způsobem je významný krajinný prvek nebo respektive nivy vymezovány v zahraničí, zejména v evropském kontextu. Dá se říct, že výsledkem té rešerše je, že
jakési podrobnější metodiky vlastně ani moc neexistují. Nejdále v tom Německo, které naopak ho má poměrně propracovanou a sloužilo nám také k inspiraci. Druhou větší aktivitou bylo hodnocení zdrojů dat, protože vlastně to vymezení bylo potřeba i reálně pak províst a bylo důležité vidět, jaká data k tomu můžeme použít a budou proto vhodná. Já budu teda mluvit zejména o tom rámcovém vymezení, kterého výsledkem je jednak ta metodika a jednak samotná geoprostorová vrstva, která rámcové vymezení poskytuje. Ta třetí fáze toho podrobného vymezení probíhá. Co se týče nějakých dalších východisek a přístupu k té metodice, tak to rámcové vymezení mělo za cíl poskytnout vrstvu prostorovou pro referenční měřítko 1:25 000 a poskytnout pro toto vymezení samotnou kategorizaci, to znamená stanovení nějakých funkcí, ty nivy a podobně, a také předložit nějakou metodiku. Byly tam předpoklady nebo očekávání, že ten proces proběhne poměrně automatizovaně, protože zadání nebo požadavek ministerstva bylo provést toto rámcové vymezení v rozsahu 16 000 km vodních toků, významných vodních toků, které jsou dané vyhláškou, což je obrovské území a samozřejmě byl zájem na tom, aby případný proces, v případě nějakých aktualizací podkladových zdrojových dat a podobně bylo možné zopakovat a aby to rámcové vymezení dále bylo uplatnitelné pro podrobné vymezení, které pro orgány ochrany přírody budou mnohem zajímavější než to rámcové. To rámcové vymezení, jak už jsem na začátku zmínil, můžeme k němu přistoupit z různých pohledů, a které jsou tady zmíněné. Všechny mají nějaký svý specifika. Ten obrázek dobře vpravo dole ilustruje, jakým způsobem se může to vymezení té nivy lišit podle toho, z jaké oblasti se na to díváme. Ty hranice jsou poměrně odlišné a pak je velmi těžké stanovit vlastně nějakou jednotnou společnou hranici nebo provést nějaké sjednocení. Problémem jednotlivých přístupů můžou být taky zdroje dat. Začnu těma hydraulickýma nebo hydrologickýma modelama, které často vyžadují složitou parametrizaci, spoustu podkladových dat. Naopak, co se týče té bioty, často ty data nejsou komplexní, řekněme, pro celou Českou republiku. Co se týče pedologických, geologických map, tam už trošku bojujeme s rozlišením, respektive s přesností. A ten náš přístup byl teda postavený zejména na morfologické analýze modelu terénu, který teda je dostupný v dostatečné podrobnosti, a další zpřesnění pak následovalo s využitím dalších tematických dat. Trošku technický přehled, vlastně ten proces má tři takové základní fáze. Jedna je zpracování toho digitálního modelu terénu, kde jsme pomocí nástroje Fluvial koridoru, těch nástrojů pro to geomorfologické vymezení je celá řada. Nicméně opět je to otázka parametrizace a použitelnosti, řekněme, na větším rozsahu území. Druhá část je pak to zpřesnění pomocí tematických dat, kde vlastně to pokrývá ty jednotlivé pohledy na tu nivu, ať už pedologické nebo divné biotopy nebo geologické podmínky. No a spojením těchto dvou získáváme rámcové vymezení, které pak následně kategorizujeme, to znamená rozčleníme do nějakých zón podle různých kritérií, ať už podle pokryvnosti, land use, využití území nebo nějakých vodohospodářských charakteristik a podobně. A na základě té kategorizace je pak stanoven nebo sestaven jakýsi katalog funkcí, který by právě měl být tím doporučením pro možnosti a využívání, případně obnovu niv, které jsou silně narušené. Tohle asi jenom prolítnu, zmíním, že v rámci té morfologické analýzy jsme zkoumali několik možných dostupných modelů terénu s různým rozlišením. Otázka je jednak zpracovatelnost, protože máme sice výrazně podrobnější modely terénu, jako je digitální model terénu 5. generace, nicméně se ukázalo, že provedení, jako výpočtové provedení na takhle rozsáhlém území bylo velice pracné. Jako nejlepší nebo optimální se nám ukázal za bucket grid 10-metrový, který vlastně poskytoval dostatečnou podrobnost pro
to referenční měřítko, které jsem zmiňoval na začátku, těch 1 k 25 tisícům. Samozřejmě jsou tam alternativy jako EUDEM, který je zdarma, nicméně tam už to rozlišení vedlo k tomu, že v řadě případů to vymezení nebo ta automatika nefungovala tak dobře, protože to původní rozlišení toho EUDEMu je někde kolem 25 metrů. Jenom pro ukázku, jak se ty algoritmy chovají, případně nějaké ukázky, tady jsou jenom v rychlosti dva profily, jeden řekněme víc uzavřené nivy, to je ta dvojka, a v případě té otevřené nivy použití různé parametrizace vede k relativně rozdílným vymezením a pak je poměrně pracné toto vymezení upravit tak, aby bylo proveditelné vlastně ve velkém rozsahu. Vlastně to je nedostatek velké většiny těch algoritmů, že jsou uplatnitelné vlastně spíše na regionálním nebo menším rozsahu. Tohle asi nemá smysl příliš komentovat, je to soupis vlastně všech ostatních tematických vrstev, které jsme použili, pak jakmile jsme měli to geomorfologické vymezení, tak pro další zpestření jsme použili tyto datové sady. Tady jenom zdůrazním, že pro určité aspekty, jako třeba ta geologická stavba a podobně, už se pohybujeme v horších měřítkách, takže samozřejmě má to na tu výslednou vrstvu určitý vliv. A výsledkem je pak je vymezení, které je vlastně ještě rozděleno do nějakých pravděpodobnostních tříd. Tohle je pracovní rozdělení, my jsme to v konečném důsledku pak zagregovali do tříd tří, to znamená pravděpodobná niva, nepravděpodobná niva a velmi nepravděpodobná niva. Následně byla provedena kategorizace říčních niv. Vlastně úkolem tohoto procesu bylo reflektovat ten aktuální stav. Opět to důraz byl kladen na to, aby ten proces byl automatický a vlastně z hlediska různých tematických aspektů, jako je využití land use, nebo tlumivé rozlivé povodní, nebo nějaké důležité biotopy a podobně, je provedena kategorizace. Jenom z toho technického, tohle se asi přeskočím, to jenom vlastně zobrazuje souhrn všech těch kategorizačních atributů. A možná bude zajímavější obrázek, který zobrazuje ten technický postup na úrovni hexagonu, protože kdybychom použili všechny ty tematické vrstvy najednou, tak nám vznikne poměrně fragmentovaná vrstva. A tady je naznačen ten postup, jak z jednotlivých datových zdrojů je provedeno pomocí těch hexů nějaká generalizovaná vrstva, která je pak použitelná pro další GISovskou analýzu té nivy. Výstupy projektu jsou teda primárně rámcové vymezení v tom daném referenčním měřítku s navazující kategorizací. Dále připravujeme nebo finalizujeme tu metodiku rámcového vymezení a data jsme zpřístupnili také v digitálním atlasu, který je dostupný online. A z hlediska nějakého využití jsme se snažili definovat i v diskuzi s ministerstvem, jakým způsobem to vymezení je možné použít. Jednak teda primárním cílem je použití pro podrobné vymezení těchto niv, které, jak jsem zmiňoval, bude pro, řekněme, územní samosprávu nebo orgány ochrany přírody mnohem zajímavější. Může sloužit jako podklad pro územně analytické podklady a vlastně cílem by mělo být nějaká identifikace jednotlivých částí niv, které vlastně mají nějaký potenciál rozvoje nebo jsou důležité pro zachování nivních funkcí anebo také obnovu nivních funkcí, případně nějakých antropogenně silně narušených niv. Nevím, jestli máme čas, můžu ještě překliknout do samotného atlasu a to bych asi... Tak máme minutku, tak je to vlastně jednoduchá prohlížečka těch dat, kde vlastně jsou ty jednotlivé vrstvy vidět. Na různých podkladových mapách ty data je možné si prohlížet. No, tak odkaz nefunguje, tak se omlouvám, nicméně myslím, že ty prezentace budou k dispozici, tak kdo bude mít zájem, tak si může na ten odkaz kliknout. Za mě to všechno, děkuji a pokud jsou nějaké případné dotazy, tak rád odpovím.
Tak ano, já můžu potvrdit, že opravdu i prezentace budou po ukončení konference k dispozici, takže kdo budete mít zájem, můžete si odkaz najít a já využiji tedy tu zbylou minutku k položení jednoho dotazu. Je vrstva volně stažitelná? Zatím vrstva není volně stažitelná, projekt probíhá, vlastně ten zadavatelem nebo uživatelem je Ministerstvo životního prostředí, momentálně s aplikačním garantem řešíme, jakým způsobem vlastně ta vrstva bude dostupná. Za nás jako zpracovatele si myslím, že by se mělo jednat o open data, ale rozhodnutí je víceméně na ministerstvu.